chtěl bych pro tebe dýchat. To by to nachodná? Ne. Zlatí, přemýšlej. Už to tam šrotuje. No tak, to nemůže být přece těžký. Nechutná? Docela dobrý. No tak, zlatí. Přemýšlej, no tak tobě to nešrotuje. Celý víkend, já už nechci. Zlatí šup. Nevím, ať smrdí to. Dobře to voní. Indicie hledej všude okolo. Aj, je na vás jedné kutná. Dáš se podat? Tak co? Tak kde to jsme? Dobře, a tady to je? No a tady to místo? Tak, myslíš, že to je Jameson? Jo!